I když je to těžké říct nahlas, tak některé děti zažívají strašlivé věci a své o tom vědí mý dnešní hosté. Jaké to je, když se vás vůbec nikdo na světě nezastane? Tak o tom bude dnešní Život na houpačce. Tak určitě zůstaňte s námi a já vám přeji pěkné odpoledne. Aneška měla krásné dětství. Tedy až do doby, než si její maminka přivedla nového partnera a v tu chvíli prý Anešce začalo peklo na zemi. A Aneška právě teď přichází do života na houpačce. Aneško, krásné odpoledne, moc mě těší. Ahoj, posaď se u nás. Aneško, život na houpačce je pořad, ve kterém zkrátka probíráme ne veselá témata, alespoň většinou. Prostě život takový je, jednou je člověk dole, jednou nahoře a život je jako na houpačce. A pokud se to někdy ten díl týká dětství a dětí, které prostě neměly štěstí na krásné dětství, tak o to je to samozřejmě silnější a smutnější. A ten dnešní díl houpačky je právě takovej. Život se dělí před Kristem, po Kristovi. U tebe bych mohl říct před 15. narozeninami a po 15. narozeninách. Tak pojďme do té první fáze, tam to ještě bylo všechno hezký. Jaký bylo dětství? Dětství bylo krásný. My jsme se měli hrozně hezky, krásně. Máma se o nás starala. Byli jsme akorát s mámou, já a moje ségra mladší, Ivča. Kde byl tatínek? Tatínek, toho jsme nikdy nepoznali. Takže my jsme vyrůstali právě bez toho tatínka, takže my jsme byli s maminkou, ale byli jsme spokojení, šťastní a měli jsme se krásně. Jaký ty takový vzpomínky se ti vybaví, když se řekne to období kolem 10-11 let? Jsou tam nějaký hezký, silný zážitky, protože ty potom zmizely, že jo? Tak zůstaly v hlavě nějaký ty pěkný věci? Jsou tam, ale je to těžký. Potom, co se stalo, tak jsou tam pořád, ale spíš teď převládají ty horší. No. Ty negativní. Přesně tak. Dobře, Aneško, tak se pojďme tedy vrhnout do toho vašeho příběhu, vlastně tvýho, tvý mámy, tvý ségry. Bylo ti 15 a měla si narozeniny. A maminka ti chtěla splnit jakýsi přání a tam to všechno začalo. Jak to bylo? No, my jsme si dělali srandu se sestrou, že bychom chtěli tátu. To byly takový ty vtípky, jako ne moc určitý, jenom prostě jsme si dělali srandu. No a maminka mi připravila na 15. oslavu, mi připravila, že si přivedla tatínka. Novýho přítele. No a tím to právě začalo. Jaký byl ten nový přítel? Byli jste s Ivčou rádi, že máte tohle náhradního tátu? Jo, nebo jste se lekli? Nakonec jsme se na něj zvykli a vlastně to bylo hrozně jako příjemný, bylo to něco jiného. A jako jo, pak vlastně se k nám po dvou měsících nastěhoval. No a vlastně to jako docela šlo. My jsme se na to zvykli, sice pořád chlap do rodiny, ale zvykli jsme si na to. No a jak to bylo s tím nádobím, protože on vám s tím pomáhal. No, a vy jste přece byli jako s Ivčou nadšený, protože on s váma byl na jedné lodi, dělali jste legrace, srandu. Jsme, no, vlastně se o nás staral úplně hrozně krásně, což bylo jakoby na to, že ani nejsme jeho, nebo že nás jakoby zná tak krátce, tak vlastně se o nás staral hrozně hezky. Máma byla zamilovaná do něj? Byla, to bylo hrozně, tenkrát? Hrozně. Ta právě přišla a už se jakoby k nám i stěhoval a už to bylo jako velká láska. Nebylo to nic, jakoby, že by to teprve teď mělo začít. To už prostě nějakou tu dobu bylo. A tím, že jsme si z toho dělali takovou srandu, tak pak přivedla na oslavu jako velkýho tatínka. No. Vy jste byli taky rádi, že máte novýho tátu. Přesně, bylo to tak. Prostě, byla to změna bylo v životě. Bylo to něco jiného. Najednou ten mužský vzor, ta chlapská ruka tam byla. A vlastně on byl dlouho strašný sympaťák. Byl. Co se stalo potom, že se to celý zvrtlo a najednou se začaly dít ošklivý věci? Bylo to tak, že maminka odjela na týden do Německa. Myslím, že to bylo 5 dní. A to začalo peklo. Protože on nás chodil, když jsme šli spát, tak nám chodil dávat pusu na čelo na dobrou noc. No, ale tím to právě neskončilo. Šel za Ivčou, za mojí ségrou mladší nejdřív. Tý dal pusu na čelo, nám to přišlo jako normální, to tatínkové dělají.
No a pak šel za mnou. Pak mě začal hladit pod peřinou a tak dále. Pak šel spát, dělal, že nic. Vzal nám ráno i telefony, byli jsme doma zavřený, nikam nás nepustil ani do školy. Jsem v tom hrozně těžko vypráví. No jistě, tak já to samozřejmě chápu, protože tohle to jste asi vůbec nečekali. My jsme říkali, jsme že to by bylo zavřený. 15, mě bylo 15, Ivče teda 12, 3 roky, no, mladší. Bylo 3 roky mladší. Takže on si jako ten otčím počkal na to, až ta maminka odjede aby na těch 5 dnů. Přesně tak. A hnedka a první hned večer teda a hned první večer začal zkoušet vlastně, takovýhle tak to začal věc. Zkoušet, no. Co si o tom člověk myslel v těch 15? Ta pusa na čelo je asi v pořádku, že jo? Ale no. Pak najednou nějaký hlazení pod peřinou. Ne, on byl vlastně můj první. Počkej, to mi vysvětli jako... Takže, no, došlo... Jako, že to došlo... Došlo to právě až takhle, protože jsem se jakoby obětovala, že jsem šla já místo, aby šla ta moje ségra 12-letá, tak jsem se mu jakoby dala dobrovolně. Tak tomuhle teda vůbec nerozumím. Počkej, jak se to teda stalo konkrétně? On teda ten první večer tohle to zkusil. Pak vlastně jsme byli doma a bez těch telefonů, školy, bez něčeho, čili vy jste ani jako mamince nemohli zavolat, ne, my že? Jsme nemohli dát ani vědět nic, prostě jsme byli a vlastně on nám i vyhrožoval, že kdyby něco, tak bude akorát problém. No, čili takže... vy jste se lekli? Začali jsme se lekli a začali jsme ho vlastně poslouchat a nic jsme nedělali, byli jsme schovaný. A on teda druhý večer zkusil jako to samý a to samý jako šel dál a ještě, šel jo? Dál, přesně tak. A abych vlastně ségru nechala stranou, tak jsem dobrovolně šla jako já. No. Jak je schopná 15-letá holka, která nemá žádný takovýhle zkušenosti s chlapama, jak je schopná v hlavě si teda nějak jako srovnat to, že aby pomohla té mladší ségře, tak se radši sama obětuje a tohle to podstoupí. Jak na to tak přijde to a jak bere tu sílu doteď, k tomuhle? No. Je to těžký, ale lepší jsem jakoby, šla jsem radši já, než aby to zkusil i na ní. Protože to bych nesnesla. To ne. Já chápu, že... Byla jsem starší. Ani... Jasně. Jsem starší než ona, takže... Já chápu, že se o tomhletom nemluví snadno, přesto jsem strašně vděčný, že tohle to slyším, protože jistě to není jediný případ, který se děje, prostě za zavřenýma dveřma bytů a baráků se dějou strašné věci a málo kdo to jako vůbec nikdo řekne. To neví, no. Málo kdy to tak, prostě no. Vyplyne najevo. Co si prožívala v tu chvíli, to muselo být přece strašný, ne? Hrozný pekl, hrozný. Jelikož jsem neměla žádný zkušenosti, nic, tak... To pro mě bylo, já jako malá 15-letá holka, bylo hodně těžký. Hodně. Dobře, tak tohle to teda skončilo. Co bylo ten další den? Protože maminka byla teda 5 dnů no, pryč. No, 5 dnů byla co pryč. Bylo dál? Pořád se to opakovalo. Takže ještě několikrát tohle to proběhlo? Přesně tak. Na tu mladší Ivču pak taky něco zkusil? Ne. Ona říká, že ne. Dobře. Maminka se vrátila. My jsme jí nic říct nemohli. Proč? Protože vyhrožoval, že kdyby jsme jí něco řekli, tak nás, tak by nás zmlátil, nebo by nám stalo něco horšího, takže my jsme museli být jako nic neříct. No. Takže my jsme se trápili a maminka nic nevěděla. Co bylo dál? Vlastně pak se to uklidnilo, no ale mě vlastně pak bylo hrozně špatně celou dobu, byla jsem hrozně unavená, mámě to přišlo divný. No, říkala, že takhle to teda dál nepůjde, tak jsme šli teda k doktorovi, jestli mi něco není. No a tam se projevilo, že jsem těhotná. Bože můj. 15 letech. Takže otčím tě ještě přivedl do jiného stavu. Přesně tak. Co ti na tohle to řekla máma? Tady už se máma aspoň začalo něco dít, nebo jsem se, jak to bylo? Že jsem se táhla s nějakou partičkou, s nějakýma divnýma lidma.
Ne, že by to mohl být její přítel. No, takže mi to nechtěla věřit. No, a řekla si to už teda? My jsme jí to řekli, i v čem mi to vlastně potvrdila, že vlastně jo, že se to takhle stalo. Hmm. No a těžko to snášela, těžko. Dokonce strávila noc na psychiatrii, protože tomu nechtěla vůbec uvěřit, že to takhle určitě není. No, bohužel to takhle bylo. Maminka hned zavolala policii, jestli přesně se nemýlím. Tak. Co bylo s tím Zdeňkem potom? Protože v tuhle tu chvíli já být asi na místě nějakého vašeho strejdy, no, dědy, kohokoliv, tak ho asi zabiju. Takže no, co se dělo? Šel hned do vězení, protože se prokázalo, že vlastně jsme nebyli jediný. Hmm. Že jako učitel, myslím, že tělocvik, myslím, že měl, no, tak těch dívek bylo více. Takže tam bude trávit hodně dlouhou dobu ve vězení. Následky se neseme, ale my jenom. Děkuju, Aneško, já tě nechám chvilku vydechnout. A děkuju ti strašně moc za tuhletu zpověď, protože chápu, že tohleto jako vyprávět lidem v televizi, to je prostě strašně těžký, ale já jsem rád, že to slyšej, protože tohle je důležitý, aby zaznělo. Dneska naše publikum opět ani nedutá. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Co byste vydělala jako máma, kdyby se tohleto stalo vaší dceři? Dobré odpoledne. Dobré den. No, vůbec nevím. Je to strašný. To je strašný, že? Vůbec nevím. Vy máte dceru? Mám. Kdyby za váma přišla a tohleto vám řekla, tak byste jí věřila a podpořila jí, nebo byste bránila toho svého chlapa a říkala byste, nevymýšlej si, takhle to není? No, určitě bych jí věřila. Že jo? Jsi by máma měla věřit tý dceři, no, určitě. Ta je určitě blížší než náhradní tatínek. Přesně tak. Děkuju. Dobré odpoledne i vám. Vy máte dceru, syna, děti? Mám děti, mám i dceru. Hmm. A určitě bych jí taky bránila. Že jo? To je asi, to by mělo být na tom prvním místě, že jo? Pak až je nějaký otčím, kamarád, přítel, milenec. Tak, přesně tak. Děti jsou na prvním místě. Co řeknete na ten příběh Anešky a Ivči? Hrozný je to. Nevím, co říct. Chudáci děti, no. Že jo, protože ty děti za to fakt nemůžou a přišli tomu jak slepý gouslim. Děkuju, já chápu, že ani vám se o tom nechce moc mluvit, takže děkuju za to moc. Aneško, jak šel ten život dál? Protože tohleto samozřejmě tu 15-letou holku musí poznamenat nejenom fyzicky, jak to bylo v tvém případě, ale troufám si říct především psychicky. Jak jsi to měla dál v životě a jak to třeba bylo s klukama? Jaký byly ty vztahy? Bylo jednoduchý je navazovat nebo ne? Jak to ne, probíhalo? Vůbec. Já mám s kontaktem s mužem velký problém. Mě to hrozně vadí, protože když si představím, že bych něco měla mít s chlapem, tak si představím Zdeňka. A mám s tím velký problém. Nikdy jsem nic vážného neměla a bojím se, že ani nikdy nebudu. Čili nikdy vlastně k ničemu vážnějšímu nebo intimnějšímu s klukem, s mužem už nedošlo potom, ne, jo? Ne, já se totiž mám z toho takový strach, takový deprese z tohohle, že bych s mužem nemohla jako takhle nic. Ty jsi porodila syna. Teď mu bude 10 let. No, já jsem se ho vzdala, protože jsme se takhle s maminkou dohodli, že by to bylo úplně nejlepší. Takže jsem ho dala do adoptivní péče, tak doufám, že se teď má nejlépe, že má šťastnou rodinu. Teď bude slavit 10. narozeniny, tak snad má lepší život než já. Není tam někdy nějaká touha jako vidět toho svýho syna, to svý dítě? Je, to je. Teď už bych se i zachovala jinak, ale v mých 15 letech to prostě bylo jediný možný, co jsem mohla udělat. Tak se vzdá dítěte. Jak jste na tom dneska vy, Ivča, s maminkou, jaký máte dneska ty vztahy, jak ta rodina tohleto nese dál? Vztahy jsou, jako vycházíme spolu, je to pořád těžké, ta maminka jako, je to hrozně líto, že se takováhle věc jako stala, takže to jako taky nese svý následky, ale jako vztahy máme zase výborný, je sama, nikoho od té doby taky neměla. Protože tohleto asi se taky ponese nakonec, do konce života, no. Já myslím, že tohleto si ponesete opravdu všechny tři. A
proč ty jsi dneska přišla do houpačky? Co jsi chtěla říct vlastně lidem tím příběhem? Chtěla jsem říct, že těm holkám mladým, nebo celkově, když vám někdo ubližuje, tak to holky řekněte. Protože tohle to bylo moc a ta holka si to pak celý život nese. A je to hrozně těžký. Já ani nechci použít to ošklivý slovo, ten člověk, řeknu to prostě opatrně, ten člověk, nechme to takhle, co je s ním dneska? Víte to nebo ne? Má být ve vězení, ještě ve tak vězení. Doufejme, že tam ještě dlouho že tam bude. Ještě nějaký čas bude. Přesně tak. Aneško, mockrát děkuju. Děkuju a myslím si, že nebudu sám, kdo zatleská, protože to byla velká odvaha. Dobře, že se tohleto prostě řekne veřejně. Děkuju. Dámy a pánové, sledujete samozřejmě Život na houpačce, pravidelný pořad televize Barrandov. A dnes si povídáme o tématu, který vůbec není příjemný. Je to týrání dětí. A jakmile se něco smutného týká dětí, tak je to samozřejmě ještě o to horší, než když se to týká nás dospěláků. To nejzajímavější ale teprve přijde, takže určitě zůstaňte s námi. Josef měl velmi přísnou matku, která ubližovala nejenom jemu, ale i jeho sestře Olině. A je vlastně zázrakem, že se svou minulostí dokázal nakonec vyrovnat. A Josef právě teď přichází na houpačku. Josefe, krásné dobré odpoledne. Vítej, ahoj. Posaď se u nás. Josefe, tak i tobě samozřejmě děkuji, že jsi dorazil a že jsi se nám ozval na výzvu, když jsme připravovali tohleto téma. Života na houpačce. Ty jsi už starší muž, takže je to o něco déle, co tě potkalo, vlastně něco podobně smutného jako Anešku, ale tohle to se asi, myslím si, nezapomíná. Tvoje ségra, ta s váma žije teď, že jo? Jestli se nemýlím. Ano. Je duševně nemocná následkem dětství jako a vlastně jako staráme se o ní, protože vlastně to dětství bylo těžké, protože matka nás týrala. Přestože jsme žili i s otcem, který byl jako vysoce postavený bolševik a do dneška jako sedí zase v novém režimu, zase u koryta, jako přežije prostě každou dobu. Přesto se o nás nestaral a vlastně v zájmu ty kariéry jakoby zřejmě neměl sociální cítění, jako, takže dělal všechno pro to, aby nebylo vidět, jako, že ta jeho manželka je jiná a zároveň ho to ani nezajímalo, že prostě jsou nějaké problémy. Dělal si prostě svoji kariéru a nic ho nezajímalo. To je zajímavé, jak ty říkáš, Josefe, o své mamince, jeho manželka, což už jako naznačuje určitý vztah. Jak vás týrala ta máma? Se sestrou Olinou. To byl člověk, který byl jakoby agresivní sadista, těžký, jako jo. Čili se ségrou, jako když jsme třeba přišli pozdě ze školy nebo něco, tak nás okamžitě mlátila, jako jo, protože jako tam byla nějaká forma paranoji a ona pořád podezírala, jako, že jsme třeba chtěli utíct nebo něco, jo. Když třeba, nevím, jsem omylem, jako když jsem házel jako na terč jako před domem, tak jsem hodil do okna, tak nás vzala a zamkla na týden do sklepa, protože si myslela, že začala válka, jako jo. A tyhle jako extrémy. Co člověk jako ten čtyřletý kluk, který měl ještě tu mladší sestřičku, cítil, když tohle tomu dělala maminka. Protože to přece musel brát jako strašnou nespravedlnost, ne? A má zároveň člověk rád, že jo? Ty takže sadistické sklony. No dobře, ale ve čtyřech letech, jak člověk jako si určí, že měla maminka sadistický sklony? Přece bere jinak. To vím dneska, ale v té době jsme to vnímali, že nemáme cenu, že nejsme nikdo. Vlastně jsme měli takový štokholmský syndrom, že vlastně jako jsme milovali člověka, který nás týral, jo. A vlastně až léty člověk jako pochopil, jako že vlastně jako tam šlo o duševní nemoc, jako
ta paranoia se stupňovala, ta agresivita, jako jo. Čili to bylo horší a horší, jsme klečet třeba na železným říži, jako jo. Segra, když přišla, jako třeba s, se spolužákem, jako jenom kousek k domu, tak už nadávala do děvek, jako jo, že je prostě kurva největší, jako jo, a prostě my jsme neměli žádnou cenu, jo, ale ten člověk jako, jako to dítě jako v tom žije, jako, protože nezná ten jiný svět, jako jo. Až teprve, jako když nám bylo asi 11 let, tak jsme zkoušeli třeba jednou, když byl zase extrém, jako jo, protože ona to většinou dělala, jako když ten otec tam nebyl, jako jo, protože jako... Před ním si to nedovolila, před ním si to poslouchala. To tak nestupňovala, jako jo. A tak jsme utekli k tetě a ta vlastně jako byl jediný člověk, který nás za těch 19 let, než jsme potom utekli jako z toho domova. A řekli jste to tetě, co se vám děje doma, aby vám třeba pomohla, jo, jako malým dětem? Oni to všichni věděli. Jo, oni to věděla všichni? To rodina, věděla to, i když nevěděli, v jaké fázi, jako jo, 100%, protože nikdo za ty dveře neviděl, ale každý věděl, že je šílená, jako, a oni to i povezníci říkali, jako, protože už jenom když ty děti, jako prostě spolužáci, jako jenom vstoupili na náš pozemek, tak už je mlátila nebo po nich házala kameny a takhle, jako. Takže jsme, byla zase druhá fáze, že jsme dostávali zase potlamy, jako i v té škole, jako, protože zase nás ty děti neměli rádi, protože jako my jsme měli agresivní matku, jako, a ta teta vlastně byla jediný člověk, který, ta teta Jarka, která nás tenkrát pohladila, ale řekla, je to vaši matka, stejně tam musíte. Takže jako nikdo neměl zájem jakoby to řešit, jako, jo, protože jako drby, jo, ale... Jasně. Aby někdo pomohl, aby se sebral a šel se podívat za ty dveře, tak jsme zkoušeli, tak to ne. To už nám bylo asi, já nevím, 14, jako jít třeba na sociálku, jo. Jenomže ta paní udělala tu kravinu, jakože se ohlásila, jo, a ta matka nás, já nevím, myslím, že to bylo úterý tenkrát, tak věděla, že přijde ta sociálka, tak nás posadila do toho obýváku, zahrála tam prostě jako... Hodnou maminku, udělala dort, no, a kávu. Když ta sociálka odešla, jakože se vlastně nic neděje, jako, jo, tak jsme dostali potlamy a šli jsme zase do sklepa, jo. Takže my jsme vlastně prožili tisíce hodin ve sklepě. Aleško, vidíš to, já vím, že to není útěcha, ale podívej se, co se děje prostě i v jiných rodinách a dělo se to evidentně před lety i dřív. To je to, co jsme říkali. No, to je hrozný, to nechápu. To je... Ještě o té mámy, že jo? No, jako dobře, odčím. Josefe, dobře, ty jsi říkal, že potom teda jste odešli se sestrou, jakmile to bylo možné. Asi jo, bylo to po jednom konfliktu a to už jsem věděl, že prostě jako... já jsem měl tu výhodu, jako, že jsem inteligenční na tom, vejš, jako ta segra už měla problémy, jako jo, tím, že jako s problémem jako dodělal učňák, jako jo, který byl vlastně jako takový pro ty jednodušší, jako... Čili ona podědila, myslíš, něco po té mamince, nějaký ty psychický věci? Dispozice tam byly, ale to vlastně tam byl ten spouštěč, jako... to negativní, jako, jo, protože jako někteří lidé jako onemocní s tím, že prostě jako mají ty dispozice jako daný jako přírodou, jo, ale většina lidí jako to dostane tím, že se dostane do neřešitelné situace a když se ještě ty dvě formy jako spojí, tak vlastně dojde k tomu, jako, že to vygraduje, no, a u té segry tam to bylo horší o to, jako, že jí to postihlo i vlastně jako tu inteligenci, jako, že tam prostě jako narušilo vlastně to vnímání celkového světa a všechno možné. Jako. Takže ona skončila vlastně jako matka jako s tou paranojou, ale s tou paranojou jako toho hodného člověka, který se bojí, který má jakoby... sociální fobii, má strach jako z toho, co zažil, takže má strach z kontaktu s lidí, z kontaktu se všeho. Jako ten jako psychický problém nebyl jenom u segry, jako, jo, protože vlastně jako tu segru, které, na tu psychiatrii jsem dovedl já, ale vlastně po čase jakoby z ničeho nic vlastně to spadlo i na mě. Jako, jo.
já jsem se dobře, díky psychiatru z toho dostal. Dobře, ale připadáš právě, no, že jako jsi strašně už zatím nad věcí, zaplať pámbu. Dovedeš o tom jako mluvit, že vlastně to zanalyzuješ a že víš, co se stalo a dokonce to je pro mě fascinující, dokážeš zřejmě ale odpouštět, ono to nebylo, že? Ono to nebylo v té fázi, protože asi trvalo 10 let, jako jo, jasně, kdy jsem tu matku nenáviděl, jako jasně, jo, kdy člověk se odprostil od toho domova a teď poznal jiný svět, že jsou lidi hodní, jako jo, že jeden druhýmu udělá kafe, jako jo, neřve u toho, jako jo. Takže jsem ji nenáviděl, jako bral jsem ji jako sadistu, hovado, prase, jako jo. A potom jsem narazil vlastně na jednu paní doktorku, jako psychiatričku, která mi vysvětla, jako že tam zřejmě jako došlo k duševní nemoci. A trvalo to asi 10 let, jako, než jsem akceptoval, že tam vlastně u té matky jako byla paranoia. Jo? Paranoia, sice... já si musím sednout mezi vás. Aneško, tak vidíš to, děje se to prostě všude. No. A nejenom, že prostě otčímové jsou zlí, ale jsou zlí i vlastní maminky. A tady si slyšela, že Josef opravdu, co jsi to užil za slova? Prase, hovado, o vlastní mámě. Nenáviděl jsem je. To je jako velká nenávist, tohle to říct o mámě. Samozřejmě, protože když zažít týrání, jako jo, kdy máte, já nevím, 40-50 jízev jako po těle, tak jako asi, jako když spíte ve sklepě, jako jo, jako dítě, jako jo. To byl ten nedávný případ s tý kuřemi, no nedávný, ono je to taky už 10 let, ale taky děsivý, že jo, děti zavřený ve sklepě. Ale je to reálný. A je to stává prostě, se stává se to. A co ta rodina jde na to, jako ona se to, no, co ta rodina? Jako příbuzný. No teta neřešila, jako, no, nechtěli za ty dveře, že jo. Oni věděli, že je šílená, ale prostě jako, že jsme týraní, ale oni to brali jako, že každý dítě má dostat po držce. Dobře, jako tam byla nevýhoda toho sociálního zázemí, jako ta rodina prostě nebyla do stolu a něco úrovní, dělat, jo. Ale Josefe, ta teta, byl to jedinej rozumnej příbuznej, který prostě měl ale něco dělat. To nebyli lidé, jako, kteří, dejme tomu, by byli jako vysoce vzdělaní, kteří by byli psychiatricky vzdělaní, nebo no jo, ale tak nějak to neumlouvá, pedagogicky, no to nemusel, aby chápali jako to komplex. Jako jo, pro nich to bylo prostě, dostane do držky, dobře mu tak. Jako jo. A tam byl právě ten problém, jako, že tu segru to zlomilo. Jako. Stejně si myslím, Aneško, že prostě ta teta měla zasáhnout. I když ono se to strašně jako jednoduše říká, protože to, u vás měla zasáhnout máma tak, a taky to neudělala. Ono to, že? Ono to tak lehký jako není. No. Prostě je to... Co s tím, že? No, přesně tak, jako prakticky se na to nemá... Ale jako vlastně, jako tam, jako ti spoluvinníci byli, nejen ta rodina, ale i to okolí, ti sousedé a takhle, jako jo. No. Ti lidé viděli ten virvál, jako jo, sice jenom nárazově, ale už z toho mohli vytušit, že prostě se tam něco děje. Stejně si myslím, Josefe, že seš moc velkorysej, já chápu, že je to pár let a... Že jsi se s tím smířil, což já samozřejmě obdivuju, ale nevím, jestli bych dokázal teda na tvém místě bejt takhle velkorysej. Dobře, co je dneska s Olinou? Já už jsem na začátku naznačil, že Olina, ségra, žije teda s tebou a s tvojí ženou u vás doma. Ano. Jak tohle to soužití probíhá, pokud teda Olina je taky na tom vlastně psychicky špatně a je v nějaký péči odborníků? Soužití probíhá asi tak, protože prožili jsme těžké dětství, takže tam ty sociální vazby mezi námi jsou strašně velký, jako, no, takže za další jako nemá se o ní kdo starat. Mám výhodu, jako, že moje žena, jako, jo, se kterou žiju, je zároveň zdravotní sestra, tak má i k tomu cítění. Takže a má jako, pochopení by, manželka, má pochop, protože to je přece pochopení. strašně těžký, jo, takovýhle soužití. Takže i když jsme vychovávali jako třeba syna a byla u nás ségra, tak tím, že ona se pohybala v tom zdravotnictví, tak vlastně jako to akceptovala. Jasně. Jo, že ten člověk vlastně jako nemá. Jasně. Nemá kam jít. Hraje v tom roli, že Josefe o tom takhle vyprávíš. I to, že vlastně máma vaše s Olinou nedávno zemřela v psychiatrické léčebně, kde vlastně dožila. Takže když už je ten člověk pryč, tak už se o tom prostě mluví taky o něco líp a že je tahle ta kapitola odsunutá, uzavřená. Jak dopadla ta máma? Máma byla 5 let v psychiatrii před smrtí.
byla na uzavřeném oddělení jako v podstatě jako za mřížima, protože ta agresivita se stupňovala, ale byla pod dozorem lékařů, takže tím bych se chtěl poklonit jako všem psychiatrům. Takže nikomu neubližovala. Dneska já se tohleto, Anežko, jako pochopit. Já vidím, jak ty samozřejmě kroutíš hlavou, protože ty jsi to Otčímovi neodpustila a já s tebou teda naprosto souhlasím. S tímhletím postojem dá se souhlasit, že se dá tohleto odpustit? I když je to máma? Já myslím, že ne. Záleží asi na tom člověku, no. Jestli je toho schopnej sám. Nebo ne, já třeba ne, protože Otčí mi ublížil hodně a doteď si to nesvůj. Pro mě asi bylo důležité, jako že v té době mě to ta psychiatrička jako vysvětlila, že je to nemoc u ní. Ty jsi to prostě odpustil, to bylo... já to obdivuju, i když s tím vlastně vůbec nesouhlasím. Rychlá odpověď, otec dopadl jak nakonec? Otec se má jako prase v žitě. Pořád? Pořád jako prase v žitě, i když přijde u Černoši, tak on se prohlásí za Černocha a bude prostě jako... žít si pořád na dobrým korytě. Sociální cítění žádný. Já vám zatím moc poděkuju Anežce i Josefovi za tuhle tu výpověď. Vy, dámy a pánové, sledujete Život na houpačce a dneska je to naše téma velmi ožehavý, protože jsme si ho pracovně nazvali dětství, týrané děti. A to je prostě vždycky smutné. Každopádně určitě zůstaňte s námi. Milan vyrůstal se svou adoptivní rodinou. V kojeneckém ústavu si užil své, ale i když má následky, tak se snaží žít dál. A Milan právě teď přichází na houpačku. Milane, krásné dobré odpoledne. Vítej, těší mě. Posaď se u nás. Milane, i tobě strašně děkuju, že jsi nakonec kývl na naši nabídku, aby si se zúčastnil. To bylo mě kvůli mamince. No. Dnešní houpačky, kvůli mamince hlavně. Kvůli adoptivní mamince. Kvůli adoptivní mamince. Která teďka je nemocná a ona mě poprosila, jestli, abych nebyl sám, tak abych jako to zkusil nějak jako za sebe dostat nějakým jiným způsobem. My si, Milane, dneska povídáme o týraných dětech a vlastně všichni tři, co tady dneska sedíte, tak jste prostě oběti nějakých hnusných nespravedlností, které se vám staly v době, kdy jste se vůbec nemohli bránit. A to je ta nejhorší srabárna, podle mě, co může být, prostě brát to přes ty děti. Tobě se to stalo jako úplně malinkýmu chlapečkovi. To nejhorší, co se mi stalo, tak vlastně to ani já se nepamatuju vůbec totiž. Jako jsem z malého města a maminka vlastně, když mi bylo 6 let, tak asi mi to chtěla říct dřív, než mi to řekne někdo jiný, tak mi vlastně řekla, že jsem adoptovaný a že jsem mě vlastně vzali z kojeneckého ústavu, kde maminka pracovala jako zdravotní sestra a měla tam kolegyni, kterou jednou nachytala, jak vlastně do mě podá jehly. A probodala mi vlastně genitálie. Cože? Jsem byl dvouletý v té době. Počkej. Ty mi chceš říct, že v kojeneckém ústavu zdravotní sestřička malýmu miminu jehlama propíchala. No, ona byla prej trošku psychicky narušená. Ona neměla ráda, když ty děti brečely nebo když se počurávali častěji. Ona mě měla na starosti a vlastně právě ta moje adoptivní maminka, tak tady přitom nachytala právě při tady tom, když tohle to prováděla, tak se mě právě potom adoptovala. Tady ta zdravotní sestra, jsem si jmenovala Linda, tak pak ona teda vyskočila z okna. A když se kolem toho to začalo vyšetřovat, tak se přišlo na to, že vlastně ona pár dní vlastně předtím tak třásla tím jedním dětskem tak strašně, až mu vlastně zlomila krční páteř. Takže vlastně přede mnou ještě stihla zabít vlastně jedno malý dítě. Jak je možný, že pro boha takovýhle lidi dělají ve zdravotnictví? To fakt nechápu. Já tomu vůbec nerozumím. Anežko, ty tomu jako chápeš tohle? Ne, to je hrozný tohle. Asi jo, já bych to chápal, protože... Proč, ta... Josefe? Já to teda nechápu, omlouvám se. Vlastně jako kdo zažil jako jo, ty psychiatrické jako... kliniky a všechno možné, jako, tak víš, že na psychiatrii nekončí jenom devianti, jako idioti, jako, ale končí tam i lidé jako, s vysokým vzděláním, jako, ze všech funkcí, ať jsou to právníci, jako, lékaři. Jako, takže vlastně jako, ty duševní poruchy postihují, co málo kdo ví, převážně inteligentní lidé.
Děkuji, Josefe, asi na tom něco je. Milane, ale stejně, pak teda ta druhá sestřička, která vlastně tě možná zachránila, tak si tě tak adoptovala s manželem, takže jsi tak vlastně získal alespoň od osudu tuhle tu nádhernou rodinu. Tam vlastně jako, říkám, já jsem to dozvěděl zhruba 6 let, když mi bylo, a protože jsem si nabil úplně od toho, ty dva roky já si skoro moc nepamatuju vlastně a jediný, co z toho mám, tak mám jenom vlastně jizvy od tady ty sestřičky jako památku na ní. Takže pro mě to je prostě skutečná maminka, pravou jsem nikdy vlastně nemohl ani poznat. Jo. Dobře, a maminka teda ti to potom někdy vyprávěla? Vyprávěla za prvý to, že teda jsou adoptivní rodiče. Přesně tak, že jsou adoptivní, druhý, co se stalo? Se vlastně stalo, protože samozřejmě jsem vyrůstal a tohle, tak jsem se vlastně ptal, jako co mám jako za ty jizvy, protože to je vidět prostě i o tom malýho minka, i u těch jehel, tak prostě je to hodně. Můžu se zeptat, vidět. Promiň, intimně, nemusíme ani do detailů, ale jak jako ty jizvy to prostě ona, co tam prováděla? Propíchala mi normálně varlata. Zabodla mi jehly dozad, do krku. Tam samozřejmě to má následky. Má to teda i následky nějaký dneska na funkci těch věcí? Totální, nenapravitelná. Což jako to přišlo až jakoby, samozřejmě s pozdějším věkem, jo, to až v těch 15, když člověk jako to, ale tam byla ta adopce podle mě taky, jakože mi to řekla v 6 letech, protože jsem byl v malém městě, a takže to tam všichni věděli, že jsem vlastně, mě říkali děti ve škole, že jsem špinavej a že mě vlastně rodiče nechtěli a ono, když jsme se předýkali v tělocvičení, tak samozřejmě ty jsme byli vidět, tak prostě si děti mysleli, že to je prostě kvůli tomu, že mě vyhodili vlastně to. Takže to bylo docela nepříjemné, hodně se mě stránili a já jsem se naučil vlastně říkat, že všechno je moje vina prostě, že za to opravdu asi můžu já, jako, protože když oni jsou všichni kamarádi a já jsem sám, tak prostě asi opravdu to je moje vina. No. To určitě ne, že jo, ale prostě ta dětská duše logicky v tu chvíli prostě tohle nechápe, neumí o tom přemýšlet, že jo, takže to bere na sebe a cítí se, že něco provede. Ale vy v tom vyrostete. Všimli jste si někdy, když vrazíte na ulici do slepýho, tak se vám umluví vždycky první ten slepej, daleko dřív než vy, protože si taky myslí, že to je vina, že on je slepej a proto do vás odvrazil. Ale vy si nevšimnete, že jste vrazili do něj. To je přesně ono. Si prostě myslíte, že opravdu, když to vyrostete, že to je, jo, je to asi vaše. Že oni jsou normální. A my jsme si to taky mysleli jako děti, že pořád děláme něco špatně. I když jsme se tisíckrát snažili, tak ten člověk je vlastně jakoby submisivní. Nezná svoji cenu, jako prostě uvědomí si, že nemá sebevědomí, jako, že jo, prostě úplně je sebe takhle utlumenej a ano, háj. Milane, jak tohle to pokračovalo dál? Ty už si naznačil, že vlastně i ti spolužáci a všichni ve škole jako z toho kolektivu vyobcovávali. Tam byla i nějaká šikana, něco takového? Šikana. Oni mě, smáli se mi, jsem špinavej, pak vlastně místo na babu, tak se tam hrálo na Milana. Takže jako... Co to znamená, hrálo se na Milana? No úplně to samý, ale místo baby, jak máte Milana, no. Tak se tam prostě běhalo a ty máš Milana, prostě jako... Hodně tam byl jeden kluk, teda ten byl takovej šéf tady těch jako a ten prostě říkal ještě, ať o tebe něco nechytnem a že tě vlastně brát vlastní rodiče tě nechtěli, tak a se k ním vůbec nechodím a bylo hodně nepříjemné. A to byl vlastně takový ten začátek toho, co se nějak na mě namotalo, protože pak opravdu člověk už jako ani nemá náladu se s někým zbližovat nebo ani tam nevidí důvod jakoby proč, takže teďka jsem spíš jenom sám a maminka jíka nemocná, takže proto vlastně jsem tady. A protože maminka si myslí, jako, že mi to nějakým způsobem pomůže, že třeba pak sám nebudu, až ona tady nebude. A maminka je jak vážně nemocná v tuhle chvíli? Mám Parkinsona. Aha. Ještě zatím v takový té střední fáze, takže se snažím jakoby, furt u ní bydlím, takže furt se jako, o ní můžu starat. A tatínek je ještě ten už, ten už tatínek už není. Jak je to? Já už jsem se ptal Anežky, jak to má dneska s muži. A ona přiznává, že s tím prostě má zásadní životní problém a zavinil to její otčím. Ty už si naznačil, že je tam nějaká ta fyzická dysfunkce, co se týká těch věcí. Nějaký vztah, žena, kamarádka, přítelkyně? Tak to spíš asi jenom takový ty platonický, ono to je těžký. My jsme měli třeba sousedku vedle nás, tam ještě vidlí. Byla to krásná ženská. Tak samozřejmě, že člověk po ní pokukuje, ale... Ona
ještě to bylo dřív, tak se tam můžou udělat přítele. A on je strašně blbý, když vlastně vy víte, že... Když to řeknu, by takhle blbě, jo. Že by oni bydleli přímo vedle nás. Takže... No, že prostě jim to funguje, mně ne. Tak ani nemáte náladu vlastně, jakoby to... Proč, že jo? K čemu jako vy budete tý partnerce platný? Je tam nějaká naděje? Takhle nejde jako brát. Já si to taky myslím, Aneško, já si to taky myslím, ale mimochodem to je poučení i pro tebe, protože ty taky říkáš, že chlapa ne. Já myslím, že člověk by se prostě měl nějak restartovat a jako zkoušet to. To je možný, no, ale to si myslím, jo. Ale jako je to dlouhodobý proces. Je to v hlavě. Samozřejmě, jako nejde to hned, že jo, to nebude za měsíc ani za rok. No ale vy nemůžete restartovat něco, co nefunguje. A proto se chci zeptat, bude to někdy jako z lékařského hlediska fungovat, nebo je to možný, je tam naděje, nebo je to tak zničený, že není šance? Bez šance. Dobře, ale tak existují i jiné formy vztahů. Člověk nemusí být sám, že jo, do smrti. No to nemusí být sám. Samozřejmě, že teoreticky by to asi šlo, ale dřív nebo později, tak vám to někdo vyčte. Jo, že stejně na to jednou dojde, že jo? Jako ženská, když nemůže mít děti, tak je to sice smutný, ale může fungovat. Chlap, když nemůže mít děti, tak nefunguje vůbec. Jasně. Takže jako v tom, tak tam opravdu nemáte co nabídnout. Do toho. A zase pak člověk, aby byl nervózní, jestli to je někde za rohem, je to jinak. A nechci zase nikdo, aby mě litoval, jo. No, to je taky zbytečný, jako. Milane, já prozatím poděkuju a podívám se tamhle na publikum po mé pravici. Vy ani nedutáte. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy jste taková sympatická, ale smutná z toho, co tady posloucháte. Co vy si myslíte o tom, když se ubližuje dětem? Je mi z toho hrozně, protože ty děcka se prostě nemůžou bránit. Nemůžou s tím nic udělat. A když jim nepomůže nikdo jiný, tak se s tím prostě nic nezmůže. Pak ty děti mají následky na zbytek života. Myslím, že musí být hrozně těžký se s tím poprat. Většinou se s tím ani nepoperou. To dneska tady posloucháme, že ta šance jako se s tím vyrovnat je vlastně blížící se nule a i když se člověk snaží, tak si to prostě nese celý život. Přesně tak. Co si myslíte o tom, že vlastně ti nejbližší, kteří měli pomáhat a vlastně kteří by měli pomáhat těm bezbraným dětem, tak je dokážou zradit. To mi na tom přijde úplně to nejhorší. K tomu asi nemám moc co říct, nerozumím tomu. Nerozumím prostě. Vy máte děti už? Asi ještě ne. Ještě ne. Ale vy je určitě budete vychovávat úplně jinak, že jo? Těším se na to. Dobře, tak já vám přeju hodně štěstí. Dobré odpoledne, madam, i vás zdravím. Dobré odpoledne. Poprosím vás, vezměte si mikrofon. Ano. Vy máte děti? Mám dva syny. Dva syny. Jak jste je vychovávala vy? Vy jste byla určitě hodná máma, ne? No, já jsem byla hodná máma, ale dost přísná teda. Jo, vy jste našla tu správnou hranici, kdy člověk jako... Doufám, že ano, ale to by vám spíš potvrdili synové. Co říkáte na příběh těchto tří hostů dnešních mých? Každý z těch příběhů je velmi smutný. Nechtěla bych ho zažít, opravdu, že ne. Ale jedno je spojuje. Lhostejnost lidstva, protože lidi si nevšímají, co se děje jinde. Já bych řekl, že to je ono, to je o těch zavřených dveří a že nás nezajímá, co se tam děje. To si zaslouží potlesk. Já vám moc děkuju, moc děkuju. Je to ono. Zavřené dveře a tam se děje prostě ledacos. Milane, i tebe se musím zeptat, co bude teď dál? Je to dneska jakousi katarzí tohleto setkání? Bude mít maminka radost, až tohleto uvidí, nebo se třeba naštve? Určitě se nenaštve a spíš se bude snažit, jestli třeba by to pomohlo něčeho, jestli jako, když to vlastně teďka jsem řekl otevřeně všem, a že to jako mi pomůže jako líp se třeba s někým seznámit a že třeba opravdu nebudu sám. Co plány do budoucna? Je tam nějaký světlo na konci tunelu, i když chápu, já, že to není jednoduché. Asi do budoucna neplánuju, ale plánuju asi z večera na ráno. Asi to myslím, že to ani nemám. Kdyby si se víc vídal s lidma, tak si myslíš, že ti to nepomůže? No, to bych chtěl, ale musíš jako mít k tomu nějak, jako se k tomu dostat se, přiblížit se, mít tu možnost. Co bylo nejlepší, co třeba mě pomohlo, tak když mě psychiatr řekl, že vlastně jako za tou minulostí se má prostě bouchnout dveřma, protože to se nedá změnit. Jo. No dobře, ale prostě člověk si to není nese to proces celý jako život, pěti minut. To nejde, ale stejně si myslím, Josefe, jako že i ty let, jsi dneska jako... starší chlap a stejně si to neseš sebou. A i když jsi odpustil, to prostě když prostě zůstane. Chápeš, tak to tam zůstane, že jo? Už nikdo z té duše neodpáří ale, ty věci. Ale tím, že si to člověk jakoby matematicky zdůvodní, že prostě jako tu minulost už nemůže ovlivnit, tak se to posune jakoby ale, trošku dál. Ale jo, ono to nezmízí, jo? Ale jako ale já už to člověk já nemůžu odsunout něco,
jako, to je jako když jste bez ruky, tak prostě bez ruky zůstanete furt. Takže já nemůžu něco odsunout. Já prostě s ním musím být. To je úplně něco jiného. Jasně. Jo, když se vám stane psychická nebo tohleto křivda, je to určitě špatný, ale pokud to ovlivní vaše zdraví, tak vy s tím neuděláte nic, i když budete chtít. A prostě já to znám, protože to nezavřete dveře zatím. Jo, mě to nejde. Nezlomila matka, ale mě zlomilo to, když mě jako doktorka říkala, že ta segra jako už je nevratný proces. Hmm. Jo. No tak to je prostě podobné. K tomu už fakt není co dodat. Já vám strašně moc děkuju a my vám všichni tleskáme a všechno dobrý a držte se. Pak vám přeju strašně moc štěstí. Dámy a pánové, dnešní Život na houpačce končí. Dneska to vůbec nebylo příjemný téma, protože jsme si povídali o tom, když se ubližuje dětem a ty se opravdu nedokáží bránit. Buďte hodní na své děti, neubližujte jim a koukejte si za ty zavřené dveře. Pokud něco takového uvidíte nebo uslyšíte, tak s tím prosím vás něco dělejte. Dnešní houpačka končí, těším se na vás příště, mějte se krásně a hezký zbytek odpoledne.